Takže netrvalo dlouho, ani jsem nestihl dopít kafe a najednou prostě, víte jak to je, prostě, když člověk musí, tak musí, jo. A co chci říct, smrad v místnosti minimální, minimální. A rozsvítím. Rozsvítím si na záchodě, tak myslím si, že se rozsvítilo, rozsvítilo. A co chci říct, prostě nějak jsem na tom začal makat a nějak to na mě najednou přišlo, jako asi podvědomě, že mám teďka už WC, tak jenom tak vám dám jako nakouknout, že takhle teď vypadá moje WC, jo. Tak už jsem ho prostě, nevím, to se není vidět, za to světlo nespadne, ono to je taky sonděný. Světlo na klíčky jsem prostě halt instaloval ke stropu a takhle mám teď udělaný WC. Smrt nulovej, prostě odvětraný hnedka. Co chci říct, prostě samozřejmě WC už jsem využil a prostě není tady smrad, jo. Předtím tady prostě bylo nasráno a než se to odvětralo, tak to prostě chvilku trvalo. Ale tohle je bomba. Lidi, tohle je bomba. Tohle je bomba.